touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Tak, no a protože jsem byl na Gamescomu, jak pravděpodobně už jako většina z vás ví, tak jsem se, nebo tak jsme se nepodívali na streamu na uh, rework na změny uh, polských, nebo ne polských, já tady vidím volat po, polskou vlajku, jsem zmatený, Evropských tanků uh, Jsou to zajímavé změny uh, Jdem se na ně podívat ať mám zase jako uh, Tady tu Tady to videjko o těch změnách někde na YouTube Tím pádem budu mít na YouTube pokrytý Pokrytý úplně všechny uh, Národnosti Takže jdem na to Takže uh, 60TP uh, Dostane uh, Plus 100 HP A plus 100 alfy ne, počkej, hovno, dostat, plus to HP Jo, tady to je zas takhle, nevím proč prostě nemůžu napsat HP count otolik A nevím, otolik. o tolik. prostě musí tady to být napsan stylem, že prostě HPčka, per shot, a tady to je pak napsané takhle se prostě hloupě uh, Takže plus to HP uh, Plus 30 alfa. Uh, layout nábojů, základní, APCR, Gold Heat, BHčka uh, Scéna, vy nevidíte scénu? Jsem Pepegáč, teďka už jo, whatever o nic jste nepřišli. Uh, takže teda buffy uh, na alfě a na HPčkách. Uh, pené dostane změny. A myslím si, že to je nerv goldu. Odčít si teda nejsem úplně jistý. Protože tady není nikde, jakože z čeho se to změnilo na co. Jo, je to, je to nerv. Je to nerf uh, 6 mm na AP a 15 mm na goldu. O vteřinu horší aim time. On uh, o 0,8 kratší. Počkej, já neumím číst. Reload o vteřinu delší, o 0,8 vteřiny kratší. Aim time. Uh, horší chování děla. No. Oh. Nevím, no. Nevím, no. Jako, nejsem inžinér TP, čka, takže nemyslím si, že to nějak jako ně, něco rapidně změní. Karo. Uh, Lepší tu Armor, uh, horší Power to Weight Ratio a horší Maximálka. Fair enough. Někde jsem, jsem nějak, na, nějak 52 km za hodinu. Já jsem někde viděl to přesné číslo, asi ne teda tady, někde. Hmm. Fair enough. Minotauro, uh, APCR jako základní náboje, horší rychlost nábojů, uh, horší výkon motoru. 2000 hp teďka bude mít base a rychlost heatů. To jsou jako minoritnější změny. Pro jetko, uh, dostane kratší uh, reloady na ranách o půl vteřiny na první, nebo poslední, nebo první, nevím, jak, to se, jak se to bere, ale je to v podstatě jedno, protože první a poslední rána o půl vteřiny kratší reload a prostřední rána o skoro vteřinu. To je jako pro jetko, bude celkem strong as fuck to bylo? Horší uh, armor na turetě, mí HPček a horší pené na všech typech nábojů a lepší výkon motoru. Proč to bude strong as fuck za mě? Bude kladivo. Hlavně jak bude mít DPM koupen smysl Protože to bude strašně dobrý? Tak TVPčko. Uh, interclip, to znamená interclip náboje mezi nebo čas reloadu mezi nábojem a prostě interklip z vteřiny a půl na 1.8, souvací maximálka bude upravená na 17 a reload celého zásobníku bude o dvě vteřiny kratší, takže výsledný DPM bude lepší, sice ten barst bude trošku pomalejší, ale jako dvě vteřiny na reloadu jsou celkem dost, že TvPčko rozhodně nebude zabitý, to mě jako dobrý změny, když se to jako proklikáme, tady je to asi v pohodě. Karo, jako bude mít trošku lepší turret armor v zásadě, asi proč ne? TPčko, asi taky proč ne? V zásadě. Každopádně vzor bude, bude, bude cool, protože dostane uh, lepší rychlost otáčení turety, lepší reload a lepší pene na goldu. Uh, horší, horší rychlost nábojů. Takže vzor bude reálně jako fakt kladivo. Vzor bude dobrý tank. Tak to mu pak dáme nějak, nějak za šance, určitě. Střívko. Uh, horší armor na, ture, na Turetě a uh, na Vaně. Reload time o 0,29. Delší. Úprava uh, penetrace uh, na APčku na 252 mm. Lepší chování dělá. Combat Stabilization, to znamená mechanika vzora uh, přidána uh, a super forsáž odebrána. Jo, takže střevo třeba přijde o jediný super spotřebák, který má, ale dostane mechaniku vzora a i E6, že jo, protože E6 taky bude mít tu mechaniku. Zajímavý, zajímavý. Krán bude mít velký změny, na to jsem už koukal. Uh, plus 4, uh, maximálka dopředu. Uh, lepší výkon motoru, uh, lepší průchodnost s terénem a lepší otáčení korby. Uh, interklip snížený o půl vteřiny, což je reálně huge, protože kran bude mít 2,5 vteřiny interklip. Kran měl dřív 3,5, pak dostal uh, buff na 3, teď bude mít 2,5. Takže kran bude o, zajímavý. Uh, minus 5 mm pen na AP, minus 10 na heatu delší aim time, ale kran má pořád super přesnost, takže v zásadě jako asi proč ne. A střívko teda, ze střívka se asi oficiálně stane jako metko no, metko s hodně HP, protože přijde už od tu trošku armoru, který má. A... Uh... No, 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 uvidíme, nevím jestli se mi líbí úplně změny střívka. Nevím jestli se mi líbí změny střívka, Vosí. No, proč nemůžu dát dislike? Hmm. Tak nic, tak je nic Takže takhle uh, Toliko k evropským tankům Zase, jestli uh, bude koukat tady to video Jako někdo ze záznamu Respektive bude koukat přímo na to video Není teďka na streamu Tak do komentářů mi můžete zase klasicky napsat Co si myslíte o těch změnách Jako za mě Tvpčko myslím si, že je celkem dobrý Dobrý rework furt si myslím, že to bude jedno z nejvýkonnějších uh, medek ve hře, ale uh, proč, to bude strašně dobrý, vzor bude dobrý, krán bude hodně dobrý. Toliko asi, toliko asi, teda k Evropanům, good, tak jo, a uh, vy, co koukáte na videjko, tak děkuji, že jste koukali, hoďte mi nějaký feedback do komentářů a uh, vy, co jste na streamu, tak pokračujeme normálně klasicky ve streamu. Tak jo, mějte se, zatím ahoj. Pokud by se chtěl podívat navíc víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.